Dobré odpoledne, milí rodiče, vážení hosté. Vítáme vás jménem naší čtvrté třídy na vánoční besídce, kterou jsme si pro vás připravili. Nějaké básničky, divadlo paneček, vánoční hudbička, nakonec zvoneček. Přejeme pěkné odpoledne. Prosinec, poslední měsíc v roce, těšíme se na Vánoce. Na cukroví od maminky a pak zazní cinklinky. Slyšíme ho zvonečku, pospícháme k stromečku. Přijímá děda, Janek vlezl na hlušku. Vyskoč pytle, ohušku!
Hostinský se zlomil. Zácně, pane, píchnu prase, bude o jedno stačí? Něco mě žaludku tlačí. Hlad to není, možná zlost. Mám však na vás jedno přání. Schovejte mi do svídání tenhle drahocenej vlak. Budu ho hlídat jak drak. Ale nechte pytel v klidu, ne dránu, si pro něj přijdu. Pak řeknu, obušku ven a vyplní se mi sen. Kočmář se mu smál za vlády. Já hlídat poklady bude můj, než přijde den. Hop, obušku s pytlema. Obušek slyšel ta slova. Šup na záda, kočmář má. Kočmář má neutíká. Vrat mi mého oslíka, obušek nepřestane. Vrátím, zrátně, pane. Skončilo to spravedlivě, Janek na oslíka chlíbě, a když krčmář šedí hosty, rozbolí ho všechny kočky. Mámka Janka nenaříká, stará se mu o oslíka. A Janek jde světem znova. Vzpomněl na dědova slova, v zahálce se rozum zkrácí, lepší je si najít práci. A kdo hájí poctivost, má na světě práce dost. Vánoce v naší rodině. Ráno vstanu, jdu do kuchyně a tam voní cukroví. Pak si otevřu poslední okénko od adventního kalendáře. Chodíme k babičce na kreplíky, moc mi chutná. Ozdobíme vánoční stromeček, pěkně se oblekneme a jdeme večeřit. Jednou jsem pod stromeček dostal mikinu. Byl jsem strašně šťastný. Skákal jsem radostí, hned jsem si ji nasadil. A všem jsem ji ukazoval. Běhal jsem po celém domě. Ráno na štědrý den máme bohatou snídaní, protože po zbytek dne nesmíme nic získat. Celý den pomáháme mamince s večeří. Po večeří zazvoní zvoneček a rozbalujeme drátky. Jednou o Vánocích jsem nechtěla jít na balkon, protože tam něco stálo. Bála jsem se. Když jsem rozbalila jeden dárek, tak tam bylo napsáno, že mám jít na balkon. Měla jsem strach, ale nechtěla jsem to přiznat. Šla jsem tam a byly to lyže. Moc se mi líbilo. Byla jsem šťastná. Hello.
štědrý den ráno jdeme s taťkou do Jablunkova na dětskou mši. Celý den se těšíme na večer. Po večeři zahrajeme na hudební nástroj. Potom zazvoní zvoneček a můžeme rozbalovat dárky. Můj nejlepší dárek byl můj bratr. Narodil se den před Vánocemi. Ale byl jsem smutný, protože mamka byla na Vánoce v Olenici s bráchou. Teď už jsme vždycky spolu. Vánoce mám nejradši, když jsme všichni spolu. To se nikdo nevrátí, času máme hodně. Vánoce mám nejradši, to jsou pěkné svátky. Táta má čas na váčky, máma na pohádky. Společně teď jídáme, pijeme kolu, koledy si zpíváme u jednoho stolu. Jdeme spolu na výlet, to je prostě prima. Za ruce se držíme a není nám zima. Společně si hrajeme, pak si povídáme. Máme čas si všichni říct, že se rádi máme. Vánoce mám nejradši, říkám vám to znovu. To se nikdo nevrátí, a jsme všichni spolu. Kdybych byla kouzelník, šeptala bych zlehinka, ať má na mě pořád čas můj táta i maminka. Thank you.
se prospívá, chytr strach, doufám, že ovce ohlídáš. Neboj se, Matěj, klidně spí, pohlídám naše stádečka, nesmí si žádná ovečka. Děkujeme ti, bráško náš, že nám teď stáda ohlídáš. My zatím můžeme klidně spát, nemusíme se zkrátit. Spatříš-li vlka, buď jak buď, rychle nás všechny v noci zbuď. Jaká to záře svítí z nebe, hej, bratři, vola, vstavuj. Pastýři, honem, utečme pryč odtud, co to tu vidím za přelud? Strchněme, něco strašného se děje. Nebojte se, povím vám něco, z čeho budete mít velikou radost. Dnes se narodil Spasitel, Ježíš Kristus, na kterého jste tak dlouho čekali. Stalo se to v Betlémě. Honem, tam běžte, najdete děťátko, zabalené v plenkách, položené do jeslí. To byl anděl a mluvil o narození Ježíše Krista? Tuhle tu zprávu slyším rád. Pojďme Ježíška přivítat. My jsme dnes přišli, abychom se mu poklonili. Vítejte. Přicházíme z daleka, abychom se poklonili narozenému králi. Přivedla nás sem hvězda, zářila jasněji než ostatní. Přinášíme našemu králi dary. Já přináším zlato, aby vám připomínalo, že láska je dražší než všechny poklady světa. Já nesu kadidlo, aby vám připomínalo, že vaše modlitba stoupá k nebi jako jeho kouř. A já zase o nějakou mirhu. Mirha je to chvilku trápení.